Hezký dobrý den nebo dobrý večer, záleží, kdy se díváte. Milí přátelé, jsme rádi, že vás můžeme pozdravit na závěrečném koncertu 29. ročníku svátku hudby v Praze, alespoň touto cestou. Samozřejmě byli bychom rádi, kdybyste tady byli s námi, ale nebojte se o tento koncert, který teď uvidíte v digitální videoformě, anebo audioformě, zase záleží, jestli posloucháte Radio Klasik nebo se díváte doma na počítači, tak o tento koncert nepřijdete ani v tom přírodním provedení. Dámy a pánové, dnešní večer je určen na oslavu 100 let Astora Piazzolly. Když jsem přemýšlel, čím by Astor Piazzolla si chtěl oslavit těchto 100 let, tak jsem si říkal, asi by se obklopil těmi nejlepšími hudebníky a zahrál by ty svoje úplně nejlepší skladby, protože právě pro kvinteto či sexteto on všechny skladby také věnoval. A proto jsem si dovolil pozvat své kolegy, ať je to Jiří Vodička na housle, nebo Ivo Kahánek, klavírista, dále kytarista Jaroslav Novák a Petr Jís, samozřejmě zavedení Václava Hudečka. A připravili jsme si ty nejhezčí věci a také poměrně obtížné, kde se vlastně vždy někdo musí ukázat. Ať je to Oblivionu či Libertangu Václav, případně potom ve skladbách, jako je třeba Tango Fuga, kterou považuji za naprosto nádhernou, kytara, či ve čtveroročních dob housle, či v úvodu adiostudního klavíra a tak dále. Tak já vám přeju, co vám tango líbí a hlavně, ať se vidíme zase živě, například 19. dubna v roce 2022, kdy v Betlémské kapli tento koncert budeme dávat naživo. I s tanečníkama. Takže, milí přátelé, zaposlouchejte se do hudby geniálního Astora Piazzolly, skladatele, který se nedá nikam jinam zařadit mezi žádné jiné skladatele, je to prostě Astor Piazzolla. Viva tango! Thank you.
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 Thank you.